Dneska si zahrajeme GTAčko se speciálním chaos módem, ve kterém je přes 1000 efektů a pokusíme se přežít 24 hodin. Ještě předtím, než začneme, ale tak tady máme jednu práci a to je přesně tenhle ten komentář. Jo, je na čase. Jablko, jak můžete vidět, ještě neběží žádný efekt. Pomocí vašeho magického lajku mi pojďte aktivovat právě tady ten chaos mod. Hoďte sem like a jdeme na to za 3, 2, 1. Tak, výborně, už to fičí. Máme 8.56, tak jdeme na to a reálně první efekt, že se nám na chvilku vypne ten chaos mod. Ach jo, jste připraveni? Jste připraveni na další efekt? Tak, co byl další efekt? Hope you picked a FVD. Ne. Ono nám to jakoby, co se to děje? Kámo, tak s tím se tak blbě jede, ale... Sakra, jak s tím mám zvládnout jet? Patrně dojedeme aspoň kousek. Vážně nám to teď vzalo všechny naše zbraně. Super, dámy a pánové. S dovolením, já bych si půjčil tady to tvoje Ferrari. Jedeme se podívat dál, no to je lepší, jo. Konečně všechny 4 kola. Tak, máme tady jednu hvězdičku a... Kamo, ragdoll player. Ono se nás toto číslo snaží dostat. Teď, že jo, po nás jdou policajti. On dělej, běž. Já potřebuji rychle jet pryč. No, tak, jdeme na další efekt a Quant V mod. Co to sakra? Umí to něco dělat, nebo jenom jakoby jedeme tady v tom filtru hnusím? Má jako způsoby dojem, že teď na GTAčko spadla atomovka, jo? Ani nevidím ty policajty a yellow car. Takže mi to dalo taxi... Co? Takže mi to dalo taxíka, jo? No dobře, no. Co nás čeká dál? Co nám dáš za efekt teď? Clear wanted level. No, to se nám actually docela dozhodilo. Tak, další efekt je large... Podívejte se na nás, dáma pánové, my jsme jenomé obrovský. Ničit. Máme aspoň větší sílu. Tak, bum. Franklin, kam ty jsi totální golem. Jo, to vypadá dobře, dáma pánové, to vypadá actually fakt dobře. Počkej, máme třeba větší jump? Ne, ok, nemáme a padáme úplně stejně neohebný jako normálně. Všichni nás budou ignorovat. Já bych to jako třeba vyzkoušel, jo, jestli nás každý bude ignorovat. Takovýhle obrany můžete přehlídnout. Tak, když ho vyhodím z toho auta, bude utíkat nebo ne? No, vypadá to, kam takhle mě ignoruješ, jo? Tak, bum, dostaneš. Kámo, to nevím, jestli mě každý ignoruje, jo? Když pomírou policajti. Tak, vezmeme si cabrio, protože naší velikost samozřejmě musíme nějakým způsobem uchopit. Musí se dostat nad 100 km za hodinu, jinak naše auto exploduje, podle mě, jo? Ne. A my nechceme explodovat. Musíme držet přes 100 km za hodinu. Tak, skvělý. Tak dobrý, kámo, ještě chvilku to musíme vydržet. Začíná se to trošičku zvrhávat. Hele, držíme přes 100 kiláků, jo? Tak prosím. Vydrž. A co se stane teď? A dropla nám hra. Naprosto skvělý, jo, že se nám vrátil čas. Ne. Opatrně. Kámo, pryč. Jo, super. Dobrý, utekl. O, ne, neutekli jsme. Ty kráso, no to snad. Zapálit všechny auta. Koho to kdy napadlo tohle, jo? Kámo, z každýho spadne 32 tisíc dolarů. No tak to chci. Výborně, ukáž, padne z tebe 32 tisíc. Yes, 32 tisíc dolarů, kámo, pojď. Ještě asi če, tak, bum. Krásně, dalších 32 tisíc dolarů a Helix Snake mod. Kamo, ne. Počkej. Wow. OK, dejme tomu, že tohle se jako úplně nepovedlo. Ne, kamo, já nechci toho Snakea už. Co to sakra má znamenat? Budeme asi muset počkat na správný moment, až tohle přestane. Tak, výborně, tolpec. Ne, co to? No, nazdar. Já tě hrozně chci vytáhnout z toho auta, prosím. Jak jenom v tom autobuse, ne? No, teď jsou zase vysoký oni, jo? Předtím jsem byl vysoký já. Tahle ta ženská vypadá jak totální avatar. Hele, jak se máte? Co, kam jedete, rodinko? Low car gravity. Tím pádem, když je nízká gravitace, tak by mělo fungovat to. Pojď. Ukaž, low car gravity. Tak, ukaž. No, jako my padáme pomalejš, jo? Let's go. Motorka, škat, hop. No. Yes, kámo, krásný jump. O, největší čas jí na další efekt. Tak co nás čeká dál? Rolling player. Kámo, co? Počkej, a když jakoby slezu? Ježíš, to je hrozně vtipný. A co když skočíme? OK, můžeme vůbec skočit. Jo, aha, my ani nevyskočíme. jak se rolujem, tak my ani nevyskočíme. Ale už bych sem se třeba mohl jako přestat točit. Let's go, jdeme na to a dlouhé objekty. Takže všechno je dlouhý, jo. Jo, už to vidím, tamhle třeba nahoře. Všechno, jo, je to... točící se budovy. Co to? No, tak to ses asi... to je extrémně divný tohle. Jak se točí ta silnice, ne? Kamo, já vůbec třeba teď... tak z toho se máme dělá blbě. A tamhle ty budovy, jak se vzadu točí. Kráso. Wow. Tak co dál ale? Co dál? A to čtu. Já jsem prostě přilepený na nejbližší auto, který bylo v blízkosti. Ale jedem trošku zvyš rychlost. Kousek nás svez do toho města, ať... Ne.
Opatrně, kámo, opatrně. Non-solid car, co to znamená? Jak non-solid... O! Jak non-solid car, co to znamená, dáma pánové? Samozřejmě nám klasicky ta hra spadla. Tak co bude další efekt? Něco zajímavého? Helix Snake? Ne. Zas už je tady tahle ta blbost. Já se nechci tady zase plazit po zemi. Skop se a zvedni se. Tak, dobrý. Where the world go? Výborně, půjčíme si auto a flat world. Mám pocit, že jsem si spíš dal nějaký omamný látky. Takhle by vypadalo GTAčko, kdyby to byla jenom prostě plocha, jo. Něco jak v Minecraftu si můžete vytvořit ten plochý svět. Já nechci tenhle plochý svět, prosím vás. Dejte mi to pryč. Když nejedeme po silnicích, tak jako kdyby jsme nebyli. Co se objeví teď dál? Tak, flat world je pryč. Ale to crashování té hry tomu dodává aspoň takový jako správnej gravity guns. No, jo, můžu, ok, můžu. Ty kráso, sledujte to. Boom! Konečně něco. Okamžitě sem pojď, tak super. Teď tě vystřelem do stratosféry. No, dáme pánové, to je ono, jo. To je ono. Trunk ragdoll. Zakopávám prostě, chovám se tak, jak kdybych byl opilý. A co do kopce, jo? Zkusíme to do kopce. Já prostě furt padám. Já furt padám. Apokalyptický počasí. Tak, policajti, prostě jeďte zase pryč. Jeďte úplně někam do háje. Tak, boom. Hele. Nazdar, tak jeďte, já vás tady prostě nechci. A znova kluci, jo? No dobře, no, tak, oh yes, ty kráso. Kam pokud jsou spinning pads, tak podívejte. Ale to kafe se s ní netočí. Jo, nemotá se vám hlava, ne, dobrý, dobrý, já si myslím, že jsou dobrý. Za tím volantem, ne, jak se točí. Jo, jo, můžeš je dál, kámo. Zmizí nám tenhle ten efekt a objeví se další tall buildings. Ojojo, sledujte to, ty kráso. Každá budova je najednou třeba pětkrát větší a... I když to někde úplně jakoby nevychází, akorát teda ty cesty úplně, no nevychází to. Ne, tak teď nafukujeme to auto a kamo, my to můžeme udělat až do rozměrů, kdy absolutně nevidím, jakoby vůbec nic, takhle velký Rolls Royce jste ještě určitě neviděli. To vám můžu zaručit, co můžeme ho třeba zmenšit to auto, ne, ono se vrátí do původní velikosti. Jo, jasně, hele, teď bychom měli střílet auta, pokud se nepletu. Yes, let's go. Ach jo, ty kráso. Tak co, zničíme autobus pomocí tady těch Bugatti. Pokud to teď zvládneme do 8, tak už máme hotovo, jo. Uvidíme, co nás tady čeká. Jednodušší mířit. Co to sakra... Kam, co to zase je za efekt tohleto? Ne, že bych se mi to hrálo úplně dobře. Let's go, dej mi prosím něco dobrýho teď. A pinball. OK. Ty auta se jmenuje toče jak bláznivý. Můžu do toho... Ne, ne! Hele, opatrně, jo. Pomalu Snake si zase. Pomalu Snake si a... Oh! No, jasně. OK, bacha, bacha. Oh, ne. Tak, musíme se jim vyhejbat. Tak, 4K RTX Realistic ENB Simulator. Jo, tak to je nějaká parodie. Široký auta, Co to? Ne. Dáme pánové, já potřebuji zdrhnout. Ty auta jsou ale extrémně široký. A co když takovýhle auto budeme řídit? Jak to bude pocitově, když se podívám třeba dovnitř? Jo, je to hrozně široký. Pojď, kamo, co? Se s tím právě teď stalo s tím autem. Teď nám to zničilo auto. No, řekl bych, že je na čase opustit tady toho našeho mutanta. Kolik máme hodin? Hele, ještě hodinu a půl musíme přežít. Optimistický, ale mám takový pocit, že teleport to heaven. Právě nás to teleportovalo do nebe. Tak, pojď, dělej, přistaň. Dělej. Tak, dobrý. Kámo, řízení na vodě. Tak to musím vyzkoušet. Spavnul jsem si auto a uvidíme, jestli bude schopný. Yes, kámo, normálně řídíme na vodě. Hezky. Tak to je dobrý, jo. Rovnou tady můžeme seskočit dolů a vysoké objekty. Jo, to je zase nějaká tady specialitka jejich. Já zatím žádnej tady, jo, vidím, jo. Asi jsou vyšší všechny, no. No dáme pánové, já si myslím, že by to mohlo být všechno z dnešního videa. Pokud se vám video líbilo, rozhodně tady zanechte like, mějte se krásně a čau.